Pěkný podvečer, vážení milí posluchači, nebo spíše pozdní odpoledne. Dnes máme 29. května 2020, krátce po 18. hodině a já vás vítám u pořadu, kde vystoupí náš milý host Monika Piloni. Vedle mě samozřejmě sedí Martin. Martine, pěkný podvečer, vážení posluchači. Výborně. A teď voláme do Itálie. Moniko, slyšíš nás? Slyším vás velice dobře a zdravím. Takže děkujeme a zdravíme. Také my zdravíme tebe i naše posluchače. Jsme u tématu Itálie, protože Monika žije v Itálii a má nejnovější zprávy z tamního dění. Moniko, každý týden nás informuješ o všem možném a dneska, protože minule jsme se tomu tématu tolik nevěnovali, tak bychom se podívali na to, jak to vypadá v současné době v Itálii s migrací. Ono totiž je pomalu léto, za 14 dní de facto by měly v Itálii začít prázdniny, protože tam začínají prázdniny v polovině června a to už je taková skoro dovolenková nálada. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli si tam náhodou nějací migranti nepřijíždí udělat prázdniny. No, tak to jsi se zeptala teda trefně. Samozřejmě speciálně teda v poslední době ty migranti přijíždějí celkem v početně teda. Jsou to všechno samozřejmě příjezdy, kdy oni dokáží přijet sami, to znamená z Tunisu nebo z Alžíru. Tam je to možné dostat se do Itálie na člunech nebo na menších třeba rybářských loďkách, takže opravdu je až neskutečné, že se vůbec něčeho takového jim dále daří a že proti tomu není teda z této vlády podniknuto něco nějakým razadnějším teda způsobem, anebo spíš teda způsobem, který by tu věc řešil. A vlastně tím, jak oni teda je samozřejmě přijímají, protože že jo, přijedou, tak je tady velký problém, speciálně v tomto období, vlastně zajistit ubytování pro ty lidi v karanténě. Ano. Protože samozřejmě se jim musí nastolit teda karanténa, a to bývá opravdu velkým problémem, protože centra jsou plná a jenom aby jsme si třeba řekli nějaký čísla na srovnání, aby jsme vůbec měli přehled o tom, jak je tato situace tragická právě v této době a s touto vládou. Takže když si vezmeme, že v roce 2018 přijelo 13 430 migrantů, to znamená teda, že to většina přijela vlastně v prvních 6 měsících, kdy ještě teda vládla sociální demokracie. V roce 2019 jich přijelo 1541 a většina z nich je právě zase na konci roku nebo od léta, konce léta a na podzim, kdy zase po tom puči, který teda udělal italský premiér Conte tím, že teda podal demisi, aby mohl uskutečnit plán, na kterým se domluvil spolu s demokratickou stranou a s pěti hvězdama. Tak dnes si můžeme říct, že teda když byla vlastně několik měsíců nastavena karanténa a velice striktní podmínky, speciálně tady v Itálii, ty podmínky byly opravdu silně nastavené, tak ke dnešnímu dni vlastně k ránu, k 8 hodinům raním, tady máme 5024 migrantů, což je absolutně neskutečný.
ty, který teda se k nám dostali samozřejmě nelegálním způsobem. A to číslo je obrovské, protože já tady mám přímo na stránkách ministerstva vnitra graf, kdy teda vidíme, že tento týden těch příjezdů bylo opravdu hodně. Včera 186, 26. 71, 25. 40, 24. 178, 23. 97, tady máme ten týden poslední. A každopádně, když půjdu dál zpětně, tak tam máme 22. 7, pak 1, pak 137, 68, 2, 53, 79, 192, 10, 316, 44 a 78. Takže tady jsem řekla jenom měsíc květen. Jo, takže tyhle ty příjezdy opravdu jsou problematické a jsou problematické taky z toho důvodu, že dneska už nemluvíme jenom o příjezdech přes moře, teda teď je to autonomní, ale potom je tady vlastně neskutečný presk na severní hranici Itálie se Slovinskem, kam proudí teda masy Pákistánců a Afgánců v největší míře pěšky po té balkánské stezce. Hmm. Takže ta situace je opravdu velice kritická. Já bych jenom pro ilustraci jenom doplnila, ano, že to číslo 5024 to vlastně představuje tady u nás takové městečko, jako je třeba Unhošť, které je pětitisícové. A Moniko, ještě jsem se chtěla zeptat, když tedy to jsou všechno evidovaní, ti, které zachytila policie pobřežní nebo prostě jsou zachyceni, ale pak tam jsou ještě případy, které určitě v těch malých loďkách se dostanou bez toho, aby byli zachyceni. A to znamená, že v případě nějakých nemocí, třeba COVID-19, se může ta nemoc dále třeba šířit. Já vím, že řekneme, oni byli vystavení sluníčku a tak dále, ale jako je to teoreticky možné a i tady vidím v tom velký zdroj právě toho pokračování. Je to pravda, na těch lodičkách malých, když přijíždějí, tak jich je opravdu jenom pár, ne všichni přijíždějí na rybářských lodích, kam se jich vejde několik desítek třeba, takže samozřejmě jsou zde takové ty scény, kdy oni přijedou a začnou někam běžet a zamíchají se, že jo, jelikož třeba nejde velká skupina po kraji ulice, takže nebo silnice, tak je hned, tak samozřejmě nemůžou najít. Je tady každopádně teda problém dál s tím, že oni nechtějí respektovat ani tu karanténu. Ano. Karanténu teda. Jo, speciálně je tady velký problém třeba v Porto Empedocle, kde na Sicílii, kde teda se udělalo z vily nebo z takového hotelu Sikonia se udělal vlastně centrum pro ty migranty a jako vyloženě na karanténu a oni to vůbec nerespektují, oni od začátku tam vidíte, říkají lidi, to píšou různě, dělají fotografie, že jo, z dálky a tak, že oni hrají fotbal, kopou mičudou, vůbec jako prostě se nikdo nějak nestraní nebo to, ale oni i utíkají vyloženě a teď ty lidi právě z toho města už několikrát protestovali, protože mají strach, že z nákazy a vůbec z celého tohoto chování těchto migrantů, kteří přijeli většinou z Tunisu. Takže opravdu necítí se bezpečně a není tam teda jenom strach prostě, že by je někdo mohl přepadnout, ale vyloženě i nakazit.
Je to opravdu velký problém. A není to teda samozřejmě jenom v té provincii toho Agrigenta, protože ta je vlastně nejblíž k Lampeduse, kam oni z Tunisu jsou schopni tou lodičkou doplout. Mm-hmm. Takže no, je to opravdu velký problém. A mám tady ještě třeba zprávu o tom, že oni jak si utíkají z těch různých center a tyhle ty, jak přesně ty říkáš, jsou lidi, kteří bloumají po té zemi, po té Itálii a nejsou nikde ani zaevidovaný třeba a nemají ani vlastně zajištěný teda to jídlo a tu stravu a vlastně vůbec lůžko, takže ty začínají bivakovat, že jo, všude možně. Teď tady byl vlastně problém v Římě u nádraží Tiburtína, kde oni začali zase si tam stavět takový ty stany různý. Tam samozřejmě v tomhletom pomáhají vždycky ty sociální centra, který si myslí, že tímto jsou mají pravdu, že oni jsou ti, kteří musí mít tu pomoc bez jakékoliv zásluhy a tak dále. Už jsme o tom mluvili, že speciálně v tom Římě se v tomto angažuje ta neziskovka Baobab Experience, která tam vlastně měla vždycky v těch stanech skovaný lidi, kteří třeba kolikrát i utíkali, protože někde utekli a nebo něco provedli se stalo. Mm-hmm. Takže tam nastal problém, protože tam u té Tiburtiny začaly být opravdu velmi početné agrese vyloženě. Mm-hmm. A teď si vemte to, že jsou lidi, speciálně teda z těch neziskovek a tak dále, který vlastně je sluníčkáři samozřejmě, že? Který ty migranty, když teda jsou agresivní, dokonce omlouvají, protože oni jsou chudinky stresovaní tím, co se děje. Že jo? Mm-hmm. Oni mají stres, tak tím pádem jsou agresivní a jinak by agresivní nebyli. Ano. Takže tohle to jsou prostě úvahy, který tady lítají absolutně neskutečný. Mm-hmm. A je to opravdu neskutečný, protože, jak už jsme si minule říkali, jsou tady i agrese jako přímo proti lidem, proti ženám, jsou tady pokusy, že jo, o znásilnění a z toho vyplývá, Moniko, že zákony platí pouze pro Italii, pro původní obyvatelstvo, ale tady vlastně pro ty nově příchozí, na ty se to nevztahuje, protože pro ty je vždycky omluva v podstatě jako pro malé děti nebo v tomhle smyslu, že vlastně zákony platí jenom pro Italii, ale pro migranty ti si mohou dělat, co chtějí. Ty mají furt omluvu, na ně mají furt omluvu, to je opravdu neskutečné, protože tam cokoliv oni udělají, ale i třeba velice vážného, tak furt je tam prostě ta omluva a rádoby písnička, která se omílají, že oni chudinky prostě byli tam vystaveni něčemu a že proto a že u nich mají jiné podmínky v zemi, takže oni nevědí, že se nemůže znásilňovat, oni nevědí, že nemůžou se takhle chovat, protože u nich je to něco jiného, tak tím pádem si můžou výsady. Dělat, co chtějí. Mají výsady v civilizovaném světě, nemusí je respektovat zákony, mají tyto výsady. Je to nepochopitelný pro všechny lidi, kteří se řídí nějakými pravidly, když vidí, že tito nově příchozí, kteří nemají žádné vychování, v podstatě nemají vztah k té zemi, ke kultuře, k ničemu, tak si vlastně mohou dělat, co chtějí. To je paradox.
Já bych řekl spíš takhle, že jsem dokonce někde četl, že to je nedostatkem iPhoneů na hlavu každého migranta, takže by potřeboval aspoň 5-6 nejnovějších iPhoneů, aby se uklidnil a necítil se nějak diskriminovaný. A pak, když to nedostane, no tak samozřejmě je pochopitelně v uvozovkách je naštvaný a může něco vyvíst. No tak potřeba si dodat patřičné množství, nejlépe každý měsíc. Tak je to o tom, aby zákonodárné sbory, aby vynutili si teda nějaký pořádek, ale tam není žádný tlak a není tam vůle k tomu politická. Moniko, jak to vypadá teďka v Senátu, jak to vypadá, jak s preferencema u Salviniho, a také jsem se chtěla zeptat i na Fratelli d'Italia, kdy jejich šéfová Giorgia Meloni je velice úspěšná. Ona je dobrý rétor a docela tady jako lidi ji rádi poslouchají, že dobře mluví. Kdyby si byla tak hodná něco k tomu řekla, jak to vypadá tedy s preferencema v Senátu. Tak ty preference, co jsem viděla, takový ty nejvíce, dá se říct, nejvíce realistické, tak ty byly samozřejmě okolo 30% stále, takže úplně bezkonkurenčně jako první strana, ta Lega, Salviniho Lega. Samozřejmě tady probíhají organizované, teda sfalšované, anebo za úmyslně teda snižované statistiky, kdy teda to vypadá, že jednou je nejlepší demokratická strana, pak je nejlepší zase někdo jiný, ale který se snaží nějakým způsobem odradit voliče ligy, a jsou to všechno samozřejmě, jak známe to, dělá se to furt, prostě ta opozice ví, že nemá šanci u lidí, takže dělají všechny možné kroky, které nejsou zrovna, dá se říct, ortodoxní. Takže co se týče voličů, tak těch má samozřejmě Liga stále dost. A co se týče Giorgi Meloni, no já už jsem to tady říkala, já jako nejsem její samozřejmě žádný fanoušek, já nemohu, že jo, samozřejmě překousnout to, že hlasovala několikrát nebo pokaždé, když se to teda přetřásalo na půdě parlamentu, tak hlasovala proti naší autonomii kraje Veneta, kde já bydlím, proti autonomii Lombardie. My jsme před pár lety měli referendum v souladu s ústavou a v tom referendu kraj Lombardie a Veneto hlasovalo o teda fiskální autonomii, když to řeknu takhle, s tím, že i kraj Emilia Romagna podali žádost teda o to, aby mohli v budoucnu do toho dostat taky tento statut. Není to vůbec žádná výsada úplně jakoby první, protože v Itálii těch krajů z autonomních krajů je několik. Musím říct, že třeba kraj Friuli, Venezia, Giulia má taky tuto výsadu, tuto autonomii. Je to kraj úspěšný, spousta věcí, které si mohou oni nějakým způsobem zorganizovat vůči svým obyvatel, i třeba jiný příspěvky a tak dále, tak opravdu tam to funguje o mnoho lépe. Trentino, Alto Adige, Sardinie, že jo, Sicílie, to jsou všechno autonomní kraje. Takže nechápu, proč by my jsme nemohli mít taky naší autonomii. Jde o to, že ten kraj by prostě řídil a nakládal s finančními prostředky svých daňových poplatníků tak, aby vlastně ten, kdo platí daně, měl taky za ty svoje daně
nějaké služby, jenomže v tomhletom centrálním modelu, kdy se teda posílá všechno do Říma, tak se nám prakticky skoro nic nevrací. Musí se žebrat o nějaké peníze, když se u nás stanou nějaké extra věci, jako třeba tornáda, takové věci, to už jsme tady řešili. Nějaké takže katastrofy třeba. Katastrofy, prostě vyšší moc, jasně, věci z vyšší moci a tak dále. Takže je tam problém vůbec dostat, takže to furt řešíme tak, že se teda posílají peníze mobilem na číslo civilní ochrany, aby třeba, já nevím, před několika lety městečko Dolo, aby se tam, kde teda jako to tornádo sundalo přes 100 střech, aby teda ty lidi mohli mít tu střechu nad hlavou, takže my z mobilu prostě jsme posílali SMS-ku a s tou SMS-kou nám bylo sundáno z kreditu prostě 2 eura na tuto věc, takže my jsme si vždycky museli pomoct v rámci nás. Samozřejmě potom kraj uvolnil to, co měl, že jo, ale zase, když nemáš plnou nějakou autonomii řízení a třeba posíláš, samozřejmě se posílá vždycky nějaká část, se posílá, ale spousta věcí řídíš a funguje to. Aha. Takže tohleto je prostě pro mě absolutně důležité a nezdá se mi to vůbec teda demokratické. Ano, ona ta centralizace. Že teda někdo pro vlastní teda, já nevím, úspěch vlastního kraje, kde žije, to je znamená třeba Lazio, kde teda působí Giorgia Meloni, takže v tento prospěch nám vlastně neautorizuje nebo nehlasuje pro naši je v rozporu s vaším programem, na kterou my máme nárok. Takže já opravdu jako nejsem žádný fanoušek. Samozřejmě, když teda jsem za ligu, tak jsem taky koherentní v jakýmkoliv případě. Jo, i kdybych měla mít prostě nějaký známý a kamarády, který třeba ráda vidím a který třeba jako pouze jinou stranu, tak samozřejmě budu vždycky podporovat pouze teda kandidáty strany, které věřím já a u které jsem já. Takže ona umí svým způsobem vyvolat divadýlko a vlastně tam koulí očima a hodně jako grimasy a jako ukazuje se, což jako neříkám, že je špatně úplně, jako jo, to ne, ale to mě nepřesvědčí samozřejmě, to, že mám radost, že prostě někde někdo někomu vynadá mýmu nepříteli a tak dále, není to, jako já se dívám na to, aby se přednášely věci, které teda se mohou samozřejmě splnit, což teda Lega dělá, a jsou vlastně na dlouhodobýho rázu, aby to fungovalo. Není to prostě teď najednou to a pak, jak se to udělá potom, tak na to. Jo, takže já se jak abych pravdu řekla, poslední dobou nemám čas ani na to, jako nějak, že bych si pouštěla nějaký jiný, jako ty videa těch jiných lidí, protože samozřejmě si udělám teda, spíš jako sleduju teda ten Senát a ten parlament, protože tam to mám vlastně napřímo a nemám to tak, jak mi to podá nějaký novinář nebo nějaký plátek nějak třeba zaměřený. Takže spíš opravdu sleduju informace přímo teda z toho Senátu nebo z toho parlamentu a poslechnu si právě přímo to vyjádření na půdě sněmovny, což vlastně mě nemůže nějakým slovem, nějaké noviny mě nemohou přivíct třeba nějaké chybné interpretaci. Jasně. Takže jako říkám, no, Fratelli d'Italia samozřejmě máme stejný postoj, co se týče imigrace nelegální, ale jako samozřejmě všechno úplně stejně nemáme. Ta strana je úplně jiná než my. Úplně funguje jinak. Nejsme absolutně stejní. A
Asi to je tak všechno, co bych tomu Jasně, řekla. já jenom dodám, že tady ta Georgia Meloni je skutečně hodně dominantní, hodně temperamentní a co se týká centralizace, tak podíváme se na Evropskou unii, kam vede centralizace a přerozdělování, to je o korupci, takže vždycky je lepší ta moc směrem dolů, aby si lidi v těch regionech rozhodovali. V Itálii problém ten, že sever Itálie je daleko bohatější než jih Itálie, ale tady je o tom, a měl to, myslím, i Salvini dobře promyšlené, co největší podpora toho, aby živnostníci tam podnikali a aby vlastně ty malé firmy, aby tam byl nějaký jejich rozvoj, a aby zaměstnávali lidi, protože v jižní Itálii daleko víc nezaměstnaných ještě než je v severní Itálii. Takže tolik k té Meloni, kterou mnozí obdivují, protože ona je šikovná, ale ještě bych snad řekla, že to může být budoucí koaliční partner. Ale ano, samozřejmě, co si budeme povídat, když máme vlastně zrádce, že jo, všude možně, pět hvězd neví, která by je, ani oni sami nevědí, mezi sebou se tam žaloby nějakým způsobem furt hádají a hádají se i s těma partnerama jejich s tou sociální s tou demokratickou stranou, kterou teda, aby si zachránili křesílka, tak nakonec s nima šli do koalice a přitom vlastně to by měl by to být jejich nejúhlavnější nepřítel, no ale pro peníze, že jo, cokoliv. A takže opravdu ty čísla, když se to tak vezme, mohou být opravdu důležitý. No takže samozřejmě snažíme se, jak to jde, vytváří se teda program, co se týče této nové situace, pracuje se každým dnem. Já trošku do toho vidím, protože se na něčem podílím, ale v rámci teda té ligy ve světě a proto té straně taky tak věřím, protože vidím, že opravdu ten program je pro lidi ve všech sférách. Nemáme tam věci, které neupřednostňujeme samozřejmě invazora, který přijede jakýmsi způsobem nelegálním a chce, myslí si, že má právo všechno a hned. A přitom tady jsou lidi, kteří trpí, spousta lidí tady v té situaci, která nastala, přišlo o peníze, neměli výdělky, stát taky prakticky nic nedal. Lidi tady stáli ve velkých městech, ukazují se fronty u zastaváren. Naštěstí v Itálii funguje ještě taková ta hodně rodinná společnost, že teda opravdu ty rodiny dohromady jako se dávají a pomáhají si a hodně jako ty třeba důchodci, který ten důchod teda mají, pomáhají těm svým vlastně dětem a vnukům, jo. Takže ta situace z této strany je absolutně tragická. Ano. Tak lidé se musí chovat s takovým pudem sebezáchovy a ono je to žené dohromady, aby přežili. Jak to vypadá teď, co se týká ekonomické situace, protože Evropská unie je neschopná něco vytvořit, to je naprosto zbytečná, zoufalá instituce, která škodí, která nepomáhá, protože pokud se má jednat o pomoc, ta pomoc, aby byla účinná, musí přijít hned a oni nejsou schopní, Ursula von der Leyenová, to je prostě člověk, který ať byl kdekoliv, tak tam byly velký problémy a dostali se ještě do horších, tak bude vypadat i ta Evropská unie neschopná a pokud něco budou prosazovat,
tak si myslím, že ty státy na to velmi doplatí, pokud přistoupí na způsob, kterým v současné době je navrhována pomoc, tak de facto potom dojde k rozprodeji státních firem, státního majetku, tak jak to bylo v roce 2008 v Řecku, která Řecko se dostalo do dluhové pasti, Evropská unie mu pomohla, ale tím způsobem, že Řecko přišlo o všechny svoje aktiva, které měly, to znamená, byly to přístavy, letiště a podobně. A tohle vlastně je teďka připravené a nastražené na Itálii. Ano, to máš pravdu. Proto taky mi, jako co se týče Lega, nechce nějaký tyhle ty různý balíčky, kde potom na tebe vyskočí různé klauzuly a už se z toho v životě nikdo nevyhrabe. Tohleto je opravdu přímo, jak bych řekla, přímo past nastražená, do který. A právě tady vidíme, že to určitě nic, já nevím, hyper, mega, ultra krásného, co se týče pomoci, není, protože státy, které jsou na tom ještě hůř, právě třeba to Řecko, ale i Španělsko, Portugalsko, dokonce i Francie, odmítli ten balíček nějaký celý, takže ono to zas takovej dárek není, jak se nám to snaží samozřejmě vysvětlit, speciálně teda z socaní, když to tak řeknu, protože to jsou vlastně ty, který s tou Evropskou unií sympatizují nejvíce, tak my bychom chtěli spíš, aby právě ty peníze zůstaly mezi Italama, aby teda se spíš to řešilo vlastně odkoupením těch státních dluhopisů tady, aby vlastně ten ta infrastruktura a ty strategické místa, všechno by to zůstalo ty Itálii pro do budoucna, že jo, pro ty naše děti a vnuky a tak dále, aby jsme vlastně opravdu nedopadli tak, že budeme úplně bez země. Ano, je to pravda. Hrozí to, že hlavně Itálie ještě více schudne. A to řešení, co nabízí Evropská unie, je špatné. Proti tomu protestoval i třeba makroekonom Giulio Sapelli, který tady na to upozorňoval, nebo profesor Sergio Cesarati, který vyučuje evropskou měnovou ekonomiku a přednáší v Sieně. Takže tihle odborníci na to upozorňují, nicméně nevím, myslím, že ono teda záleží na tom, jak všechny evropské státy, jejich zástupci, ministři nebo premiéři musí to odsouhlasit jednohlasně. U nás, co vím, tak teda Andrej Babiš, tomu se nelíbí to řešení, protože i my bychom na to doplatili úplně stejně, de facto bychom nedostali vůbec žádné peníze navíc a ještě oni by požadují od evropských států. Teď se platilo 1% do té společné kasy hrubého domácího produktu a oni si teďka chtějí odhlasovat dokonce 2%. Takže už by se jenom spaly peníze do té centrály. A co je ještě horšího, prostě ta banda, která tam je, neustoupila od svého zeleného údělu, který prosazuje, ale tvrdě na něm stojí. A to znamená, že žádná podpora podniků a průmyslu, tak jak je známe, a tady ty instituce by potřebovaly injekci, tak to v žádném případě, ale opět další nesmysl. Ale já nevím, jestli ještě k té ekonomice, jestli chceš, Moniko, něco? No, já jenom bych k tomu dodala, že to se zřejmě, tak jak se všude říká, chtějí zvedat kvůli tomu, že teď jim budou chybět peníze, že jo, z Velké Británie. Ano. Takže přece si nebudou tam krouhat nějaký stipendia v Bruselu anebo propouštět, že jo, to se musí přece najít, aby tam nikdo nepřišel o teplý místečko. Ano. Takže a asi takhle.
Dokonce oni si představují, že finanční úřady státu budou vybírat daně od živnostníků a od firem a posílat je ne přes státní kasu, ale přímo je posílat do Bruselu a Brusel si bude rozhodovat o tom, jak bude v té které zemi, jak bude nakládáno s penězmi, s jejich hospodářstvím a bude diktovat a dokonce omezovat výdaje. Takže je to totalita. Ale já jsem se chtěla, Moniko, zeptat, přejdeme k jinému tématu. A k radostné zprávě, což jsi mi řekla, protože ještě jsme dneska nemluvili vlastně o covidu, o tom, jaká je ta situace v Itálii, o tom, že se zlepšuje, ale to nechávám na tobě. A pak teda tu radostnou zprávu, kterou jsi mi říkala, a to mě potěšilo s tím 18-letým chlapcem. Ano, bohužel, jak už jsme se o tom bavili, sice malé, ale jisté procento, co se týče teda tý infekce covidem, tak to potkalo i zdravé lidi. A teď záleží samozřejmě každého, v jaké míře, každý to měl jinak, záleží právě na tom virusu, prostě bohužel je to virus, který je, dá se říct, neví se přesně, co v jakém těle udělá. Nefunguje podle nějakých tabulek, takže někdo to má hůř a někdo to má lehčí. Teda. Bohužel tento chlapec, 18-letý Francesco, ten teda bojoval vyloženě o život. Francesco byl zdravý chlapec, takže měl prostě smůlu, že to dostal tímhletím způsobem hodně drastickým a byl zachráněn od jisté smrti. Byla nutná úplná transplantace plic, a protože ty vlastně během několika málo dní ten virus úplně spálil. Naštěstí teda ta operace byla úspěšná. Je to opravdu mimořádná událost, protože tento typ zákroku ještě nikdy nebyl v Evropě proveden, s výjimkou několika vzácných případů v Číně a v jediném případě ve Vídni, které teda to, tam udělali transplantaci plic několik dní potom, co to udělali vlastně lékaři v Miláně po té milánské intervenci, která byla provedena 18. května, takže jak jsme o tom již mluvili, že teda v zahraničí, ale všude možně se objevují články, že ta Lombardie, že tam ta zdravotnictví je absolutně zanedbaný, že je na špatným, že špatný, že absolutně nevyhovuje a tak dále. Tak naopak, že na severu Itálie to zdravotnictví je absolutně špičkový, dělají se tam velice komplikované operace a transplantace, takže i toto vlastně je důkazem, že vlastně byly transplantovány plíce, což se nikdy neudělalo, nikdy se to nedělalo. A teda, jak to probíhalo u toho Francesca, to by mohlo někoho zajímat, je to příběh toho Francesca. Dostal ten covid 2 týdny po svých 18-letých narozeninách, 2. března. Měl horečku, která začala stoupat a situace se zhoršovala. 6. března byl hospitalizován na intenzivní péči v nemocnici San Raffaele v Miláně a o 2 dny později byl intubován a 23. března připojen na stroj EMCO, teda pro mimotělní oběh. Virus teda zasáhl ty jeho plíce tak, že byly vlastně nenapravitelně poškozené, už prostě nefungovaly vůbec. Takže měl štěstí, teda jeho lékaři to nechtěli vzdát, takže v polovině dubna
přišla naděje a v nemocnici Policlinico v Miláně, že jo, pořád teda v Lombardii, v Miláně, se tým zabývající se teda hrudní chirurgií a plicní transplantací rozhodl přikročit k poslední možné záchraně, a to teda darovat mu nové plíce. Byl zařazený na seznam urgentních čekatelů 30. dubna a v polovině vlastně měsíce května se byl identifikován vlastně dárce, takže zesnulý v jiném regionu a negativní na tento koronavirus hlavně, to je důležitý, což sám o sobě je vlastně zázrak, tak ta transplantace opravdu proběhla úspěšně. Je to vždy ta transplantace choulostivá operace, a tím spíše, když teda jsou všichni zaměstnanci na tom operačním sále silně chráněni, že jo, antivirovými zařízeními, včetně větraných přilep, a který teda brání v jisté míře pohybu, a tím pádem je to ještě vyčerpává více. Každopádně teda máme opravdu všichni radost, protože takhle mladý člověk, zdravý člověk, vlastně byl takhle sebrán vlastně hrobaři z lopaty, jak se říká, ano. Úplně in extremis, protože vlastně tento typ transplantace se vůbec nedělal. Mm-hmm. Je to velice zajímavé. Já myslím, že u nás taková operace neproběhla, co se týká vlastně transplantace člověka, který měl COVID-19, ale jinak transplantace u nás tady v České republice plic probíhají už od roku 97 a zhruba se jedná se o 3 až 5 operací ročně s 85% úspěšností, jenom tak jako na dodatek k tomu, že... Jo, ano, samozřejmě, tady mluvíme o COVID pacientovi, ano. Samozřejmě. Mm-hmm. To je důležitý ještě... říct, to je fakt. Mm-hmm. Sice ten první člověk, který dostal remdesivir, ten taxikář, tak byl na tom tak špatně, že dokonce se uvažovalo i o tom, že by plíce mohly být natolik poškozené, že by muselo dojít k transplantaci. Naštěstí se ten člověk vyléčil a zatím teda se o tom nepsalo, tak doufejme, že bude schopen dýchat prostě s těmi svými plícemi a nebude potřeba transplantace. Ale je to super, že no, se to povedlo. No, že ten chlapec, který má celý život před sebou, tak že dostal tady tu druhou šanci a že bude žít. Takže to zase je taková informace pro ty, kteří si myslí, že když COVID-19 není přírodního původu, respektive je přírodního původu, ale je v něm tak manipulováno, že de facto ztratil takovou tu svoji normální schopnost, tak že vlastně jako kdyby neexistoval, že to je jenom nějaká konspirace a že vlastně o nic se nejedná, protože sousedi to nemají, nikoho v okolí neznají, kdo by tady tu nemoc měl, teda zaplať pámu za to, tak si myslí, že vlastně je to jenom taková konspirace nebo spik a že vlastně ta nemoc neexistuje. Takže ano, existuje. A jak já vždycky říkám, doufejme, a ty taky veď, že ten koronavirus, čím bude méně nakažených lidí, tím mu dojde, že si nesmí ty svoje hostitele likvidovat a prostě se umírní a tak jako někde bude přežívat v malém množství a nebude životu nebezpečný pro více lidí, abych tak řekla. Ano, tady je právě ta nepředvídatelnost, právě, že u každého člověka to vypukne prostě úplně jinak, takže je tady tenhle ten problém. Co se týče teda jinak v Itálii, mám tady už novou tabulku dnešní. Ano, ano. A už si beru papír. Řeknu teda tady, okolik vlastně lidí, včetně teda, nebo respektive k včerejším datům, vlastně je dnes navíc. Jsou tady skvělý čísla na kraje, takže řekla bych to takhle.
kraj Basilicata, Calabria, Valle d'Aosta, Umbria, Bolzano, Abruzzo nemají vůbec žádný nový pozitivní pacienty. Už tady několik dní některé kraje právě vykazují nulový nárůst. Pak tady máme nárůst třeba v kraji Molise, na Sardinii a v Půlie, potom Toskánsko, Marke, Trento, Sicília, Friuli, Venecia, Giulia, to jsou, a můžu říct i Veneto. Veneto má dneska pouze navíc 9 pozitivních, 9 pozitivních pacientů, kdežto ty kraje, které jsem četla předtím, tak jich mají třeba jenom jednoho, dva, tři, jeden má 5, prostě do těch méně než 10. Nejvíc zůstává teda Emilia Romagna, která teda má těch 38 pacientů navíc dneska, Piemonte 56, ale zase to jsou opravdu o hodně nižší čísla, než byly teda v těch minulých dnech. A ta Lombardie, ta taky, i když má teda navíc těch 354 pacientů dneska, ale furt je to zase oproti těm datům, které byly v minulých dnech, jako méně. Ono se to někdy stane, že je to jakoby houpačka, že jeden den je to třeba míň, někdy je tam třeba ten druhý den třeba o 70 víc a v těchto těch velkých číslech, jo, takže se to musí brát vlastně s širším teda průměrem. Mm-hmm. Každopádně opravdu se to teda vyvíjí pozitivněji naštěstí teda pro Itálii a tím pádem jsou samozřejmě tady braný v potaz teda další jakoby velmi opatrný uvolňování. Mm-hmm. No ale řekneme si teda ty čísla a kompletní úplně od začátku té pandemie, takže dneska se bavíme o aktuálně pozitivních osobách 46 175, to o osobách, které byly vyléčeny anebo byly propuštěny do domácí péče, tak těch je 152 844. Tady už to číslo naštěstí je úplně kompletně obrácený než teda nad datama, který jsme si říkali v březnu. Ano. A celkem zemřelo 33 229 pozitivně testovaných pacientů. Mluvíme stále o pozitivně testovaných pacientech. Takže tady máme vlastně kompletní data úplně od začátku. Bylo teda tím pádem 232 248 pozitivně testovaných pacientů. Mm-hmm. Jako takových. Ano, takže by to číslo je opravdu vysoké, když se podíváme na ten kompletní výsledek, ale potom teda opravdu úspěšný poslední dva týdny, dá se říct, to silně teda klesá na jipce. V tuto chvíli se nachází v celé Itálii 475 osob, což tady je absolutně. To jsou těžké případy. Číslo. Mm-hmm. Ano, to je absolutně jiný číslo, než teda, co jsme si říkali taky před tím měsícem ještě, kdy to teda bylo po tisícovkách. Moniko, takže o tom, jaká bude situace, karanténa a tak dále, prostě ty hygienické přísné předpisy, že se musí dodržovat, o tom rozhodují v jednotlivých krajích právě ti gubernátoři nebo prezidenti, jako třeba u vás ve Venetu je zájel. Ono totiž správně by to mělo rozhodnout, že vlastně by to mělo přijít z vlády, ano. Rozhodnutí. Ale jelikož od začátku ta vláda byla nějakým způsobem nerozhodná, dokonce i jako spožděná a tak dále, tak momentálně zaostala.
Ano, takže to vzali do rukou samozřejmě jednotliví teda guvernéři, tak jako v Lombardii speciálně teda, kde bylo to úplně největší ohnisko nákazy, ale pozor, zase on ten guvernér nemůže všechno, jo? On ten krajský prezident nemůže všechno, on se musí taky řídit právě těma indiciema, který dostane od vlády jako takový. Mm-hmm. Jo? A to, že vláda mu vůbec v žádném případě, dá se říct, nebo pozdě a neefektivně třeba nějaký ty direktiva dávala, tak to za to nemůže být samozřejmě ani ten krajský prezident zodpovědný, jako třeba teďko v tuhletu chvíli probíhá docela špína, kdy teda se očerňuje tento speciálně ten guvernér vlastně té Lombardie, který naopak se snažil od začátku ty lidi chránit a nějakým způsobem jednat a zajišťovat to, co bylo v jeho silách, anebo v silách vlastně toho kraje jako takovýho. Takže a to, že ta vláda italská neudělala třeba rovnou z té Lombardie červenou, nebo v Lombardii třeba z toho oblasti Bergama rovnou červenou zónu, že to neuzavřela, tak to teď právě se snaží házet jakoby na něho. Ano. Takže jako opravdu, no ono to je, že jo, potažmo zase proti Lize, že jo, protože jasně, kdyby tam samozřejmě byl ten guvernér z jiné strany, takže by se tohle to všechno by se nedělo. Nicméně tady jsme si četli, nebo jsme si řekli příklad, kdy teda jsme viděli, že opravdu to zdravotnictví v té Lombardii funguje, že je na špičkový úrovni. Samozřejmě Zája taky vydává své dekrety, které může, že jo, vydávat, protože každý kraj má tu situaci jinou, takže se vlastně řídíme podle té dané situace, která v jakém kraji je, a je jako teda blbost, že by mělo být všude zavřeno tam, kde třeba nemají žádný anebo skoro žádný nákazy a nechat tam lidi prostě bez prostředků a vůbec ono už se to nedá ani tady, protože ta vláda prostě těm lidem nepomohla, nebo pomohla málo a hlavně opravdu s opatrností se taky musí, že jo, samozřejmě začít žít nebo blížit se k nějakému, dá se říct, normálu. Bohužel samozřejmě musí se to dělat postupně, nejde to, aby se to udělalo najednou, aby najednou jsme se tamhle prostě na náměstí sešlo 50 lidí a začali jsme se tam objímat, radostně skákat, že jo. Takže obchody jsou už otevřený, samozřejmě dovnitř jsme doteďka chodili teda do uzavřených prostor furt s rouškou a s rukavicema a uvidíme teď, jak to dopadne zase s tou další fází v příštím týdnu, jestli teda budeme od toho 3. června moct cestovat teda mezi těma krajema, protože doteďka jsme se ani nemohli jako cestovat mezi krajema normálně, tak snad to bude dobrý, no. No, já co k tomu můžu říct, že ta vaše darebácká vláda se snaží s celou situaci spolitizovat a obrátit proti Léze a je důležitý, aby Léga opravdu se co nejvíc aktivovala a dávala věci na pravou míru, aby lidi viděli, oni viděli, že prostě dělá co, jak teda v tom Venetu, tak v té Lombardii, takže dělají ty představitelé co, všechno, co můžou, že jo, protože kor v té Lombardii to bylo naprosto zoufalé, takže já doufám, že naopak, že lidi ocenějí, že jejich zvolený zástupce nejvyšší gubernátor, že dělal opravdu všechno, co mohl ve svých silách udělat. Přesně tak. Bojujeme, pracujeme, děláme
co nejvíc i o světu, teda jakou takovou, ale hrozný je to, že člověk musí bojovat i proti magistratuře, proti soudnictví, že jo, teď jsme si to řekli, co vlastně se proti Salvinimu osobě vyloženě spiklo i část prostě soudců, že to je absolutně neslýchaný, že tam byly ataky proti němu vlastně politicky laděný ataky, i když vlastně spousta z nich jako udalo, že vlastně má pravdu. Ano. Takže to ale je musí držet boj basu. Proti deep stateu vlastně. Ano. Je to tak, ano. Vyčerpávající a těžký boj. Ano. To je, je to o tom, že tady ti lidé si myslí, že patří k té elitě a že oni musí vlastně dělat to, co se od nich očekává, aby mohli stále být elitou. A Salvini to je rebel, že jo? Takže oni jdou proti němu právě proto, že se cítí být elitou národa, ale bohužel jsou to největší kolaboranti, zrádci a národa a nezaslouží si nic jiného, než vyštípat odtamtud a potrestat. Ano, přesně tak. Tak jsem se rozčílila, víš. Tak protože to, věřím, to nespravedlivý. To já si čili od rána do večera, ale snažím se to tady nějak, jak se říká, vydejchat, protože je potřeba konat. Ano. A takže videokonference, různý akce po internetu, informační a tak dále, ono to taky dost vyčerpá. Ale jednáme, konáme. Je to potřeba. Já jsem obdivovala, teď úplně už máme konec, obdivovala jsem, jak si ukázala, že už jsou tam zralé třešně, ta Itálie je prostě ve všem dopředu, co se týká vegetace, to je tak krásné. Já jen doufám, že budete, anebo že Itálie jako taková to zvládne do té míry, že snad i nějaký ten turismus přes léto tam bude probíhat. Že to víš, že to neumře úplně, že se podaří. No tak ty lidi, kteří tady žijou, tak samozřejmě se tam k tomu moři dostanou. Nevím teda, v jaký míře ten nárůst bude, ale samozřejmě my propagujeme hlavně teď v tuto chvíli, aby se teda pomohl tomu italskému trhu, aby opravdu lidi kupovali ty místní produkty, a aby jsme nějakým způsobem podpořili vyloženě ty Italy, že jo, tady jsme v Itálii a ne teda třeba zemědělce v Africe nebo ve Španělsku, když on za to taky nemůže. Každý v té své zemi by si teď v tuhle tu chvíli měl snažit podpořit vlastní ekonomiku, to znamená i v Česku. Ano, přesně. Aby opravdu teda byly zachovány pracovní místa a myslet pro národně. Vytvořili nový, opravdu tím nákupem těch produktů místních, to je bez nějakého, jak bych to řekla, boje zbraněma se krásně dá pomoct místním lidem. Ano, je to tak, je to de facto velká podpora a záchrana toho, té úrovně životní, která, na kterou jsou lidi zvyklí. Moniko, bohužel my budeme pomalinku muset končit, nachýle se nám čas, protože čeká za chvíli další host, Zdeněk Chytra ve studiu Beta, kde bude s Vladimírem si povídat o situaci nejenom teda v Německu. Já jsem ti chtěla moc a moc poděkovat za to, že jsi věnovala čas nám, našim posluchačům a moc se těším za týden, že se uslyšíme a zase budeme se bavit o tom, co je v Itálii nového. Já ti děkuju mnohokrát, děkuju Martinovi, který tady dělá techniku a také zasahuje do vysílání. Vážení a milí posluchači, to je od nás všechno. Moniko, ještě poslední rozloučení, jestli chceš, a jinak ano, končíme. Ano, samozřejmě, úplně krátce. Já teda taky děkuju samozřejmě za možnost teda tady nějakým způsobem šířit teda ty informace, které se člověk hned tak nedočte. A velice vás všechny pozdravuju, vás ve studiu a samozřejmě i Vladimíra a Zdeňka Chytru, který děkujeme, děkujeme moc krát a předáváme vysílání. Vážení posluchači, přeji vám příjemný poslech dalšího pořadu a Moniko, tobě brzy naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou.